co je dobrý o mě vědět, programuju kernel, programuju koně, čtyřnohýho, klikrem, jde to. Programuju telefony a programuju hodinky. Ale tahle přednáška bude spíš o těch koních, než o těch telefonech, takže... Aha, sorry, špatný tlačítko. Tak, nějaký hry na Linuxu, s čím si hrát? První zbytek už slibuju bude free software, ale Kennedy Approach na Atari 800 teda free software není. Takže když chcete nějaký hry, tak jedna šance je, že seženete hry velmi starý a pak ním seženete emulátor. Což je vlastně super, protože ty starý počítače už se neměnějí, takže už se jako nemůžou rozbít. Podobná věc jsou nějaký fantasy konzole. Tady vás odkážu na TIC80.com, což je prostě úžasná věc, je to jako simulátor, protože tady nikdy neexistoval, nikdy existovat nebude, ale je to mašina na hry a máte tam věci jako editor spriteů a editor muziky, jo? Protože typicky hra by měla mít nějakou jako hudbu a ta hudba by asi, jako ji nechcete zpívat do toho, takže ji tam chcete asi v nějakým MIDI prostě vyrobit a podobně. Tak, tam zmíním dvě hry, jedna se Knotsnake, což je prostě taková logická říčka, hratelná, pořád doporučuji zkusit. A pak je tam třeba krásně dělaná adventura Shadow over 12 Lands, která prostě někdo to musel nechat spoustu práce. Zmiňoval jsem hodinky, na hodinkách se dá taky hrát, hodinky mají výhodu, že k ním i emulátor, tam můžete mít třeba Tetris. Tak, z Debianu balíčku i v Debianu nějaké hry máme. Tam doporučím hru nebo hříčku jménem ATC nebo třeba Boggle. Z větších her je tam OpenTTD, což je prostě Transport Tycoon. Je tam SOPWIF, což je úžasný simulátor letu z polohy prostě zleva. Snad ta grafika snad ještě CGA. A když chcete Tetrize, tak doporučuji Tint. Ale tady se budeme bavit o letecké simulaci tak trošku. Takže Flight Gear. Já se tady zeptám, za A, kdo by uměl vyčistit koňovi nohy? Jo, dobrý, tak to je toto. A kdo by uměl jako lítat s letadlem? Jo, tak dobrý, tak to jsem, tak to bude. Já občas budu pomlouvat koně i letadla, takže mě neberte moc za slovo, ale to. Takže Flight Gear, tady máte nějaký URL. Je to simulátor, je to poměrně jako překvapivě dobrý simulátor. Ale ono letání nemá být zábava, teda pokud nechce travel service, to jsou kovbojové. A ten Flight Gear to simuluje dobře, jako hodně dobře, jo? Včetně té nudy. Potřebujete zhruba 2 GB paměti, nějaký rozumný CPU, GPU, jako integrovaná grafika stačí, ale neměla by to být integrovaná grafika z roku 2005. Ten Flight Gear má nějaký technický potíže, on prostě neumí pořádně použít víc procesorů, a tu grafiku nepoužívá úplně dobře, takže šlo by to zlepšit, ale prostě s dnešním hardwarem to stačí, jenom prostě by to asi mohlo být lepší. Co potřebujete skoro nutně je joystick. Jo? Bez joysticku se jako skoro nedá lítat. Ideálně k tomu joysticku potřebujete taky, nebo joystick je teda, že na pravou ruku budu mít joystick, že jo, doprava doleva nahoru dolů, ideálně ještě nahoře nějaký tlačítka a páčky, protože potřebuju něčím nastavovat trim vzadu na tom letadle. A ideálně potřebuju taky plyn a pedály, jo. Ještě hezčí by bylo mít i pedály s brzdama. Už i to mám, jenom jsem to ještě jako pořádně neto. Tak, dále potřebujete letadlo a krajinu. Ten Flight Gear v základu vám dá Cessnu, což je takový malý jednotmotorový letadlo, používá se na výuku lítání, ale komunita těch letadel k tomu dala další třeba jako stovku, jo? Prostě tam těch letadel je hodně, budu potom se bavit dál. A pak jsou tam mapy světa, že jo? V základu tam máte vždycky, v každém release je nějaká oblast, v aktuálním je to, tuším, Island, ale vy typicky chcete lítat někde jako jinde, takže tam mají několik různých scenérií, prostě, které jsou typicky celá země a v různé kvalitě. Podle toho, jako kolik toho budete chtít instalovat, tak mluvíme o gigabajtu až 150 gigabajtech na disku, asi by to šlo i víc. Ideálně by se vám hodilo víc monitorů, protože přece jenom že ten pilot, když sedí, tak prostě se může podívat doprava, podívat se doleva, má toho výhledu dost. A takhle se pohybovat, prostě jo, to
přeskrolovat si v tom kokpitu je dost jako blbý, takže typicky budete chtít jeden pohled, jako, co se díváte do simulátoru a k tomu ještě mapu nebo nějaký další údaje. Jo? Není to to. Tak, co vám FlightGear nabízí a s čem je legrace? Cessna 172, tam je prostě velmi dobrá simulace Cessny, v mnoha pohledech jako až moc dobrá, jo? Protože nastartovat Cessnu není úplná sranda. Oni ty motory tam prostě mají motory z roku 2002, aby byly spolehlivý, a ne motory z auta, aby byly rychlí, nebo dobrý a kvalitní. Takže ta Cessna se startuje, vlastně na to je postup, není to jako, že otočíte klíčkama, to nastartuje. Další doporučuju Pipera Seneku, což je dvojmotorák určený na učení. Dvojmotoráky jsou úžasný, protože když vám vypadne jeden motor, tak byste to měli přežít, že jo? Jo, tak se s nimi byste to taky měli přežít, ale bude to nepříjemné. Ale lítání se dvěma motorama je hodně větší zábava, protože ty procedury pro lítání na jeden motor si jako moc nedělají ty piloti moc často. A už to není jednoduchý, jo? To letadlo skoro nestoupá, pokud letíte, příliš zpomalíte, tak už nezrychlíte a podobně. Tak, další letadlo, který se mi moc líbilo, je Boeing 707, což je čtyřmotorový starý Boeing, a to letadlo je pro tři, jo? On už je to normální prudový letadlo, ale je tak složitý a tak starý, že tam prostě sedí kromě pilota a druhého pilota ještě ten palubní inženýr, a dělá věci jako přečerpávání paliva, aby vám nedošel, prostě aby to letělo, jako jo, bez toho to naletí. Tak. Dalším za zmínku stojí Boeing 777, je tam ve FlightGearu. To je poměrně jako jednoduchá simulace velkého letadla. Tam by se to dalo vymyslet víc, ale na prostě nějaký lítání je to jako pěkný. Třeba poruchy už tam nejsou udělané dobře, jako, takže jestli si tam zkusíte jako sfailovat motor, tak jako možná ne, no. Můj oblíbenec je MiG-15, protože to je stíhačka, je teda podzvuková, ale co je důležitý, ten, kdo si s ní vyhrál, tam udělal jako detekci tvrdého přistání, takže tohle je poměrně velmi jednoduchý rozbít. Je pravděpodobný, že v reálu ho takhle jednoduchý rozbít není, protože jinak by bylo takových jako rozbitých MIGů, až by to nebylo hezký. Ty MIGy jinak mimochodem to bylo krásné, když se podíváte do historie, tak prostě přišli MIGy 15, oni tam jako ty Rusové se nějak quality control moc jako nezatěžovali, takže odstartoval jako první, nechal tam nějaký hobliny v podvozku, vyndal podvozek a šel k zemi jako mrtvej pilot, jo. O dva dny později se to stalo to samé, jako jo. To už je jako šlendrián i na jako naše ty. Jo, lítání je bezpečný. Pokud si, jako byste zmínil popovídání dospělý závěru, že ne, tak to je špatný závěr, jo? Ale samozřejmě si to dělat budu, protože tady mluvíme o simulátorech. Pak doporučuji Tupolev TU-154B, tam krásně nasimulovaný, je to ruská technika, šílený stroj a jako hezky udělaná simulace. Tak. Potom je to Chinook, což je velká helikoptéra. Helikoptéry, čím jsou větší, tím je jednodušší s nima lítat, protože jsou jakoby pomalejší. To je trochu obecní pravidlo. A tím, že má dva rotory, které jdou proti sobě, tak nemusíte celou dobu mít prostě dávat strašný pozor na pedály, což je jinak v helikoptéře problém. No a pak je tu Alouette 3, což je prostě velká helikoptéra, takže se s ní jako dá rozumně lítat, ale není to legrace, jo? Ta prostě MiG-15 třeba je podstatně jednodušší. Co FlightGear není? FlightGear není letecký instruktor. V podstatě jako očekává, že tam toho instruktora máte. Takže on vám třeba nehodnotí přistání. Ta Cessna nebo ten MiG vám řekne, když jste to prostě rozbili úplně, tak si všimnete na 3D modelu, že tomu chybí kolečka a to berte jako signál, že se teda něco pokazilo. Ale ten instruktor by se tam jako hodil. Jo? Naučit se lítat bez instruktora asi není úplně jednoduchý. Ten FlightGear čeká, že víte, co jde přežít, že prostě si nějak jako po té, co havarujete, tak řeknete, od tohohle bych možná odešel, nebo od tohohle bych asi neodešel. A taky se čeká, že víte, co nemáte dělat. Tohle se povedlo nějakým veselým pilotům, zkusili, jak to jejich letadlo lítá vysoko. Našli ten tam, neměli pasažéry a zjistili, že tam že už tam neletí tak vysoko. Jo? Dostali se, prostě letěli moc pomalu pro danou vejšku a to už se nedá opravit tím, že přidáte výkon, to už se dá opravit pouze klesáním. Oni neklesali,
Takže letadlo začalo klesat samo, zápětí, to se tak jako stává, to ty letadla dělají. Ale přitom jako padalo, jo. No a ten, což pravděpodobně nevěděl ani výrobce toho letadla, nebo to, že to způsobí výpadek motorů, by asi výrobce letadla věděl, což ale simulátor by to neodsimuloval. To, že ty motory potom už nešly nahodit, protože se někde zadřely, to už pravděpodobně nevěděl ani výrobce letadla, jako jo. Když tohle zkusíte ve flight gearu, tak on vám to neřekne, jo. Ta simulace s tím nepočítá, ty motory vám budou normálně dál fungovat, takže vy se vlastně neměli byste s ním dělat velký rodeo, protože pravděpodobně ten simulátor na tohle rodeo jako není úplně stavěný. Mohli byste se naučit něco, co prostě se naučit nechcete. Flight gear teda není dokonalý, je tam hodně různá technická kvalita těch letadel, je tam prostě třeba 200, 300, ale těch jako 15 pěkných, jako s nich jsem tam už asi 7 vyjmenoval, jo. Je tam rozdílná i kvalita krajiny. Občas prostě tam to jsou nějaký, prostě ten import terénu je z nějakých veřejných dat, takže občas třeba tam vidíte trávu přes runway, která by tam být neměla, jo. Ale prostě ten, vždycky, když se dělá release, tak oni si vyberou nějaký místo, třeba ten Island, a ten jako uvedou do hezkého stavu. A takhle ty release jako cestujou, takže prostě potom tam máte krásný, prostě hezky udělané letiště, pěkné budovy, dokonce na tom letišti parkují letadla, jo, jako hezký. Tohle už je simulace, nebo chyba vlastně PCčka, on pořádný simulátor, myslím, že stojí víc než letadlo. A Boeing jako není úplně levná věc, takže pořádný simulátor má takový ty nohy a jako drká s váma, že abyste věděli, co se děje, tak to na PCčku fakt teda nemáte, že jo. Nemáte boční okýnka, je těžký poznat nějakou výšku při přistání, je těžší poznat kola na zemi, nemáte zpětnou vazbu od klipnu a od plynu, která by se občas jako hodila, ale v Airbusu ji nemají taky a žijou s tím. A občas teda s tím udělají průser, že jo, protože toto. Rozlišení obrazovky není úplně dokonalý a tak to. Některý z toho neopravíme, jo, to, že dobrý simulátor stojí miliony, prostě to nejde opravit, ale něco by tam jako asi jako šlo, co by se mi třeba hodně líbilo, kdyby to umělo začít ve vzduchu, protože zvlášť něčím velkým prostě obletět letiště s Boeingem je akce na 10 minut a když se chcete naučit přistávat, tak prostě začínat po každý na letišti. Neumí, dobře. Ten flight gear prostě nakonec není na to stavěný a snaží se to z toho vykopat. Problém je v tom, že ten monotyz... Já... Kecá. Oni to snaží z toho simulátoru vykopat, protože ten simulátor, čím jako simuluje to složitější letadlo, tak vy pokud toho Boeinga prostě najednou umístíte do vzduchu, tak ho strašně zmatete tu jeho elektroniku. A když to máte odsimulovaný dobře, tak prostě máte odsimulování té zmatené elektroniky v té vejšce. Jo. Takže to je prostě včera, která tam prostě maličku přestává fungovat. Vy jako můžete to letadlo prostě hot keyem hodit do vzduchu a ono se objeví ve vzduchu, ale ne každý poletí v tu chvíli, jako, jo, protože prostě... A to by zrovna bylo dobrý zrovna, jo? Když se učím přistávat, tak bych potřeboval mít to letadlo v nějakém stavu, kdy prostě to letadlo funguje. Jako, jo? Takže to. Tak, limity simulace. Ku podivu, malý vrtulový letadla, to, co ty piloti se na tom učí, jsou docela problém, protože oni mají vepředu tu vrtuli, to je docela pěkný gyroskop, pak to prostě ten rozvířený vzduch jde přes kabinu, přes ocas. Všechno to má setrvačnosti a tak podobně. Co je horší, s těma malýma letadlama se dají dělat věci, jako jsou pády a vývrtky a přežít to. A v tom, myslím, že ta Cessna teda ty simulovaný ty pády ještě má, ale od těch dalších modelů bych to jako fakt neskoušel, jo? Protože sehnat pravděpodobně prostě data pro simulaci takovýhle divokosti není úplně jednoduchý. Vrtulníky jsou možná ještě o něco horší. Tam je třeba možný si přeseknout tou hlavní vrtulí, tu zadní, jo, prostě když s vrtulníkem uděláte něco nehezkého, tak on se vám nehezky odvděčí. Co je dobrý, proudová letadla jsou zase o něco lepší, protože tam ten vzduch prostě jde, že jo, se na vepředu, vyplivá se vzadu, je to těžší věc, není tam tolik gyroskopických efektů,
Takže možná ten MiG 15 není úplně špatný jako na nějaký začátek. Co nenasimulujeme? Nenasimulujeme stres, nebo já si ho nasimuluju, až se tady budu pokoušet s tím letět před divákama, tak to bude velká legrace. Ale druhý let vás umí motivovat, jo? Když prostě chcete prostě přistát po dlouhém letu, tak to má jako větší cenu, než přistát po nějakém okruhu. A mimochodem jako na to ty piloti taky umírají, jako jo? Ono prostě, když potom má 10 hodin za sebou, on už prostě chce domů, je utahaný a typicky ty lidi potom dělají špatné rozhodnutí, takže jako tohle je potom reálný problém i doopravdy. Tak, chtěli bychom ale zábavné letání, že jo? S flight gearem to jako trošku jde, můžete zkusit nějaký nový letadlo, ale oni nakonec těch opravdu nasimulovaných hezky, tam těch 10, a ty ostatní jsou prostě generický modely, které nějak lítají, ale asi nejsou úplně to. Taildragger. Kolem druhé světové války se dělaly letadla s příděvým podvozkem. Dneska se to už moc nedělá, jo? Mělo to dvě kola vepředu nad tím vrtuly. A ty letadla mají poměrně velmi jedovatých vlastností při pojíždění a při přistávání. Jo, přistát s tím letadlem tohoto typu není legrace. Ty piloti na to mají speciální zkoušky a tak dále. Takže s tím by se asi dalo vyhrát, ale to jsem teda neovládnul. Zkoušel jsem ovládnout vrtulníky a teda jako nechtěl bych se sedět se mnou ve vrtulníku, ale jako... jo, to takhle, tam už se možná už naráží i na limit, že prostě mám relativně pomalý počítač a ten vrtulník je tam tolik citlivá potvora, že na tom už by mohlo záležet. Jo, že reálný vrtulník reaguje jako okamžitě, když to simulátor reaguje za jeden frame nebo za dva. Chcete-li se bavit víc, zapnete si poruchy. Zapnete tam náhodné selhání a už tím, že jako víte, že tam jsou, tak ty, člověk se chová jinak. Jako, jo? Prostě když vím, že se mi nic nemůže pokazit, tak jako dělám věc, který bych jinak nedělal. Ale i s tímhle je to docela jako dlouhou nuda, jo? Prostě tam jako letíte, ono se nic neděje a pak se často stane, že ta porucha je taková, že to prostě nejde přežít. Když vám vypadne motor nad horama, tak byste nad nima teda za A neměli bejt, ale už s tím jako to moc neuděláte, no. Takže pokud se s flight gearem bavit, tak tam jsou jako databáze letadel, je tam napsáno, který je jaký. Dají se vygooglovat places to fly, kde se podíváte, jako kde vám doporučují lítat, že tam je prostě hezká krajina a tam opravdu jsou jako i pěkný výhledy. A v těch v stránkách těch letadel se taky dočtete, který letadlo je hezky udělaný. Tak jo, ale já bych chtěl něco jiného, že jo? Já bych chtěl jako zábavu. Takže tady zkusím motivaci, jako co bych teda chtěl a schválně, jestli mi k tomu řeknete, co se vám... Mikrofon tam zkusím dát tenhle, nebo můžu mikrofon, prosím? Jasně, děkuji. Takže tady pustím video. Tohle se stalo, ale doufám, že jste o tom neslyšeli, protože proto bude potom kutí kontrolní otázka. Here 1326, you hear this transmission, radar contact was lost, and we got the transponder back now. Here the transmission ID. Here 1326, ident observed. Are you able to transmit at this time? Tak jo, tak tohle je taková ukázka toho, co bych jako chtěl, kdyby to jako šlo.
Sorry, se to někoho vyděsilo. Otázka je, dokáže někdo říct, co se tam stalo? Špatně přeladili, nebo něco takového, ne, tak tohle jako je závažnější. A tam vidíte ten nápis M červený, to je špatný znamení. Další špatný znamení, že se jich ptají, kolik mají paliva. Takže toto. Stalo se jim to, že jim tam někde měli jako požár pravděpodobně, takže přešli, vypnuli nějakou elektroniku a tím pádem, a udělali to blbě, takže ztratili prostě většinu přístrojů a ztratili taky rádia. Ty rádia teda časem naladějí, nebo tak, jako ten, to asi nebudu pouštět celý, jako, ale je to prostě to. To letadlo je vlastně skoro nepoškozený, jo? Jenom prostě povypínali někde jako povypínali generátory, aby prostě se zbavili požáru. Takže v podstatě v pohodě přistanou, pak mají teda požár, protože tím, že vypnuli jako elektriku, tak neměli ABS, takže při brzděním prostě splanuli brzdy, ale jako je to v podstatě, to není událost, jo? Tohle ani asi nebylo ve zprávách pravděpodobně, protože vlastně jako se nic nestalo, jo? Ale teda nechtěl bych tam sedět. Takže něco takového by bylo jako super, jako být schopný udělat jako, jako hru, ale ono to je jako docela jako hodně práce. Ale přece jsem to jako zkusil. Takže tady si budeme dělat znovu srandu teda z travel servisu, protože ty si to zasloužej. A podobně fungoval Flight Simulator od Microsoftu, tam prostě typicky jako něco jako dlouhodobu je to dobrý, jako nic se neděje, takže odstartujete, že jo, takže let odstartoval z Chorvatska, no a po startu mu selhal motor. Otázka je, co uděláte, že jo. Máte dvě možnosti, že jo, možnost A je pan a návrat, pravděpodobně jako, a možnost B je letíte dál. Za A teda uhodnete, co udělali? Letěli dál, že jsme o tom nevěděli, že jo, to by nebyla událost. Uhodnete, proč to byl velmi špatný nápad? Ne, motory jsou docela spolehlivý. To je taky problém, ale je tam vážný problém. No problém je, že neměli dost paliva na to, aby doletěli. Protože to letadlo, když letí na jeden motor, tak letí tak trochu bokem, letí níž, má vyšší spotřebu, takže u Prahy museli vyhlašovat stav nouze a přistávali vlastně, jako nic se nedělo, jo? Oni mají půl hodiny rezervu, ale jako nebyli na ně nadšený. Takže něco takovéhohle bych chtěl a v tom flight game takovýhle jako věci jsou, že se tam prostě typicky tam prostě na tom letu se něco, jako něco stane. Je tam i party, kde si teda můžete vybrat, co budete dělat, vy si vlastně jako vybíráte obtížnost, většinou teda ne, protože já to znám, takže píšu se, ptal jsem to pro sebe, ale prostě zkusí vám to třeba jako tu poruchu vám to dá ve chvíli, kdy to ještě můžete přežít, ale už to nebude legrace. Jako, jo. To je Flight Game, to je můj Pythonový project. Jo, otázka byla, co to souvisí s Flight Gearem. Takže ano, souvisí, protože ten Flight Game, což je prostě můj kus Pythonního kódu, volá Flight Game, jo? Bez toho bych to... To jsou člověko roky práce, jo? Ale Flight Game, tady máte odkaz, je to Pythonový skript, pustí vám ten simulátor a připraví vám nějaký překvápko. Blbý je, že když to znám, tak to není takový překvápko, že jo? Ale co se dá dělat, jako zkusil jsem to. Taková otázka je, není to moc opakovatelný, jo? Když prostě už to jednou to znáte, co se stane, tak se přichystáte a už to není taková jako zábava. Trochu jsem bojoval s tím, dají se udělat jako poměrně velmi veselý věci, které jsou ale jako trošku podraz, já jsem je teda udělal, že třeba prostě, když chcete jako simulovat únik paliva, tak mu ho zrychlíte, když je blízko letiště, že jo? Aby mu to palivo prostě došlo těsně nad runway, že jo? Aby to bylo prostě, jo, jako fakt jako pěkný. Tohle by se jako asi v reálu stát nemohlo, jako díra ve křídle se vám stane, a že by se vám díra zvětšovala, když se přibližujete k letišti, to už je nepravděpodobný, ale jako je to hra, takže já si beru, že prostě to beru jako férový. Tak, příprava pro lítání je netriviální a mě teda moc nebaví. Zvláště netriviální je pro let podle přístrojů. Jo? Takže je tam, prostě jsem to taky chtěl zkusit, jak jsem to přípravu udělal, je tam v tom kódu, je tam prostě odříkaná, aby si člověk nemusel dělat znova a jako můžete si jako letět. Tak,
Mám tu poznámku, že tutoriály by byly fajn, tak se zase doporučuje ten Microsoft Flight Simulator. To lítání není úplně jednoduchý, ale když vás ta hra to naučí, tak je to bonus, ale s těma jsem se nedělal, sorry. Dělal jsem to do značné míry pro sebe. No. Tak, jak to funguje? Ten Flight Gear poskytuje GPS server, takže on se vám tváří jako normální GPS démon a můžete se na něj nakonektit. To je super, protože stejně potřebujete mapu. Jo? Bez mapy se skoro nedá lítat, takže tohle použijete i bez té Flight Game. Pak taky poskytuje webový server, kterým se dá nastavovat properties. Properties v tom simulátoru umožňují jako dělat spoustu věcí, třeba typicky poloha plynu je property, a vy si můžete z toho přes ten web jako přečíst, anebo ji tam můžete napsat zpátky. Takže prostě ten flight game uvnitř má nějakou jako vrstvičku, která jako umožňuje s ním nějak hezky pracovat a ty různý podrazy, co na vás ta hra chce udělat, dělat pohodlně. Co je ale potíž, svět je velký. Jo, ještě, sorry, tam je ještě jazyk nasal. Flight Gear má vlastní programovací jazyk, protože prostě v té době asi ještě nebyla Lua a MicroPython. A v tom by to šlo dělat taky, ale já radši Python, takže jsem to dělal takhle. Je tam velký problém se zrychlením času, protože aby ta hra byla trochu jako zajímavá, jak typicky se někam doletět. A svět je velký a letiště jsou daleko od sebe. Takže chcete zrychlovat čas, ale když zrychlíte čas, tak už nejde pilotovat ručně. A bohužel v tom Flight Gearu ten autopilot občas je tak realistický, že vám to taky odmítne jako uřídit. Takže s tím jako trošku bojuju. Další věc je, že tam občas ten autopilot prostě není, protože v tom letadle prostě není. Takže ve Flight Gearu napsali jako zakaž ho jako, jo. Dobrý ale je, že se to dá poměrně jednoduše, ty jako letadla jsou popsané v nějakém XML-ku, takže do toho XML-ka hrábnete a tento autopilot tam vrátíte. Ten Flight Gear dost často má dva různé jako systémy pro každou věc. Vy tam máte jednoho autopilota, jakoby, nebo k němu jedno rozhraní jako v tom simulátoru, že tam namačkáte tlačítka, jako virtuální tlačítka na té konzoli, a pak je tam ještě v menu autopilot jeden, což je docela super, protože typicky ten autopilot z toho menu se ho jednou naučíte používat a umíte ho, když to ty autopiloti v těch letadlech jsou každý jiný a někdy jsou trochu divný. Tak, moc realismu trošku škodí, prostě lítání je nuda, takže jsem si hrál, že si to letání jako ulehčím. Já jsem chtěl jako lítat IFR i se strojema, který na to nemají, typicky s tím MIGem, že jo? Tady jsem si zkusil udělat kokpit, který mi na prostě druhý monitor zobrazuje údaje jednotný pro let. Další moje hračka je AutoCaptain, což je prostě co si co programuje autopilota za té fáze letu, kdy prostě se nic neděje, a mě to prostě vrátilo ve chvíli, kdy se teda na přistání. S tím bych si chtěl někdy pohrát a udělat z toho jako podrazáka, protože on vlastně taky ví, jestli na to letiště ještě doletíte, že jo. Takže by měl být schopen jako zjistit jako jo, sržu motor a vím, že na letiště ještě doletí a že to bude těsný. A kdybyste teda, tohle jsou jako spíš jako hračky zatím nedodělaný, ale v tom Flight Gearu je kupuju emulace Garminu a je tam v debug menu, ale jde pustit na libovolném letadle. Bohužel teda žere dost procesoru, takže možná doporučuji, než si psát vlastní IFR cockpit, že jsem si měl naučit, jak se tam používá ten Garmin, a ten jde připnout k libovolnímu letadlu, jo? To je jakoby debugovací feature. Tak. Já myslím, že zkusím demo dát nakonec, protože to demo bude, jak Pavel havaruje s letadlem. A zmíním koně. Kůň je super, přes léto se s ním můžete bavit, jezdíte na dlouhý výšky ven, jenže to úplně není sport, respektive sport to je, ale sportu je ten kůň, a ne vy. Takže v zimě je to takový jako trošku zima, protože vy takhle sedíte na zadku, ten kůň dělá to, co dělat má, a jako je vám zima. Na kole se i zahřejete, body plus, ale když je zima nebo bahno, tak to zase taky není jako tak úžasný. Tady jsem vymýšlel jako co dál, jestli nějaký chození, geocaching je super, když zkusíte geocaching s hodinkama, tak je to ještě o hodně větší legrace, protože ty hodinky mají tak mizerný příjem, že tu kešku opravdu jako budete těžko hledat.
Co by mě zajímala myšlenka, jako nějaký příběhový hry, která by vám prostě jako vás jako odměňovala za to chození přes den, co uděláte, tím, že se posunete v příběhu, ale příběhové hry jsou blbý, jako zahrajte si jednou, že jo, takže to. Pokémoni by na to možná byli trochu vhodný, jo, prostě uděláte chybu, jak se projdete, ale je to hra pro děti, takže se nezabijete typicky. Možná by bylo dobrý mít i jako statistiku nějakých výletů. Další, co mě jako napadlo, že by šlo udělat, a jako toto, hra ovládaná výškoměrem, Tetris, jo? Chcete posouvat kostičku, tak udělejte prostě, běžte nahoru, nahoru. Bohužel na tomhle displeji to není moc úžasný. Takže Rotopet. Jestli máte ten for, jak ten, ahoj, jak ten, dej tomu křečkovi ten, to kolo na to běhání, že jo, a křeček jako 3 dny tam běhá v kole, a pak se na to jenom věší hadry, že jo. Tak tohle je s Rotopedem, jo. Spousta lidí si koupí Rotoped, baví je to měsíc a pak ho požije jako věšák. A chtějí se ho zbavit. Takže jestli chcete Rotoped, tak napište do svých nějaký skupiny prostě na Facebooku do okolí a během jako 2 hodin máte nabídku na 5 různých Rotopedů za odvoz a další za pár tisíc, jako jo. Možná doporučuji brát ten za pár tisíc, oni tam jsou asi rozdíly, ta magnetická brzda zdá se, že je příjemnější na zacházení. Chcete to připojit k PCčku, co to je? No, Rotopet je v podstatě spínač, jo? Jakmile se to kolo jednou otočí, tak je tam někde prostě magnetický senzor pravděpodobně a vedu 2 dráty do toho, jako do těch přístrojů, co na tom Rotopedu máte. Dokonce jsem tam měl i konektor, takže jsem nemusel ani ten Rotopet poničit, prostě jsem odpojil konektor. A připojil jsem tam prostě spínač do myši. Takže můj Rotoped, když šlápnu jako, a otočí se jednou kolo, tak mi to udělá impuls na myši. Tak, takže kód je tadyhle. Je to prostě jednoduchý driver userlandu, který prostě sleduje tu myš a podle těch počtu impulsů počítá nějakou rychlost. Adresář FreeWheel v tom projektu TUI. Ale to neřeší problém, že jo, to člověka v těch středech přestane bavit, že jo, jako vidí tam rychlost, vidí tam moje tu vzdálenost, a co jako teďko, no. Takže logovat statistiky, aby člověk si říkal, hele, musím najít víc než včera, že jo, jako. No, pak je poměrně velká konkurence, abych to chtěl vidět, ty profi Rotopedy se prodávají za nějaký, jako podobně jako kola třeba, nebo jako dražší kola. A mají tam prostě simulaci kola, simulaci nějakých multijur závodů. Zdá se, že to celkem biznis. Někdy bych to chtěl vidět, jak to doopravdy. Ale toto, zkusil jsem to udělat taky. Na YouTube se dají stáhnout videa z průjížďky po Alpách. No a není nic jednoduššího, než rychlost přehrávání videa jako svázat s tím rychlostí šlapání, že jo. Kdyby to někdo chtěl, tak je to ten Track Player. Ale pořád je to jako trochu nuda, jo. Alpy jsou hezký, je to lepší asi než koukat prostě do zdi při šlapání, ale úplně to jako není ono. Tak. Takže Super Tux Kart. Super Tux Kart je jedna z Linuxových her. Je to kanonický demo pro 3D grafiku v podstatě, protože tam mají pěkně udělaný levely. Jsou to takový nějaký závody, které jako nejsou moc fair, jo. Prostě když chcete vyhrát, tak někdy nazbíráte bowlingovou kouli a potom první ji hodíte. A on někam odletí a vy jste první najednou, že jo. Ta hra má i poměrně jako by víc vrstev, někdo si prostě vyhrál, že to opravdu je celkem zábavný. Jo, je tam prostě typicky ta hra ví, že jste poslední, dává vám víc bonusů. Je tam i nějaká strategie, že si můžete vybrat jako různý autíčka a ono každý to autíčko prostě má jako jiné vlastnosti, některý si jako rychle zrychluje, některý naopak jako rychle jede, ale zrychluje pomalu. Je to docela pěkný, je tam i kampaň. Blbý teda je prostě asi na druhou obtíž, že to pro mě lehký, na třetí, že to asi moc těžký, jako jo. Pořád se to updateuje, lidi pořád vyrábějí nový levely. A teda otázka, jak to využít na motivaci ke šlapání, že jo. Takže mám tam simulátor joysticku, který se zapojí mezi vlastně váš opravdový joystick a tu myš. A simulovaný joystick prostě jde do Super Tux Kartu.
Idea je, že pokud šlapu moc pomalu, tak mám omezený prostě polohu joysticku. Jo? Nechtěl jsem hrabat do toho Supertux kartu. Je to udělané takhle. Je to zábava, ono, když tam máte 4 soupeře a chcete vyhrát, vás to motivuje šlapat. A to, že byste vlastně mohli šlapat pomalejc a ono by to stále ještě vyšlo, to už člověk zapomene v zápalu boje. Jako, jo? Ale líbila by se mi nějaká hra, která by opravdu jako dovolovala, jo, kdybych tam dovolil šlapání podle rychlosti na tom rotopedu, tak tý hře jako rozbíjí obtížnost. Buď by to bylo moc lehký, nebo moc těžký. Na to ta hra jako není stavěná. Takže bych jako poměrně rád viděl jako hru dělanou opravdu jako na tohle, navrženou, nebo nějaký ten sportovní simulátor, kde by to jako šlo dělat jako ještě hezčejc. Co je vtipný, jako dlouhý závod vás poměrně umí motivovat, prostě když máte už jako třetí, už chcete jako jít spát a ne, jako hrát ty blbý autíčka, že jo. Ale na to musíte vyhrát, abyste se někam posunuli. Takže jako i tady jako to, ta hra jako umí motivovat, jo, prostě buď se mi daří, jak šlapu víc, anebo se mi nedaří, jak šlapu taky víc. Tak, a teď cen o létání, jako to, co vás sem přitáhlo, že jo. Kupodivu je možný postavit lítající stroj poháněný lidskou silou a lítat s tím, jo? Nebo je to úplně moc praktický. Takže Jan Tleskač měl tu. Dokonce dneska jde se postavit i vrtulník poháněný šlapáním, ale ten už teda neletí mimo, prostě s tím lítali zatím jenom v hale a pravděpodobně by neletěl mimo nadzemní efekt. Letadla lítají podstatně líp, když jsou těsně u země, což jako pár lidem asi zachránilo život, ale tím pádem je taky těžký se z tohohle efektu dostat ven. Takže mě takhle motivoval, v centru Babylon mají nějakou 3D prostě arkádu, starou obrazovku, ještě tam šlapete a ono to lítá. A já jsem říkal, jako tohle chci, takže vemu flight gear a připojím to k tomu rotopedu a vemu Cessnu, která prostě, když se šlape, tak jako letí, že jo. To je parádní. Už mi to chodí, ale místo snu je z toho teda noční můra. Teď teda, ona ta cesta naletí moc, ani když jako ji nemáte šlapací, jo. Prostě to letadlo jako jo, jako není to ten MiG 15, který prostě letí 30 stupňů nahoru a letí, jako jo. Musíte tam jako, díky tomu je to teda zábavnější, protože vlastně, když uděláte nějakou chybu, která jako způsobuje nižší výkon, tak prostě nepoletíte, jako jo, nebo toto. Ale na tu Cessnu ty letiště na světě už jsou jako moc daleko od sebe, takže vy jako šlapete, abyste teda odstartoval. Pak jste nad letiště a říkáte, sakra, jako už jsem uhnaný teďkon, jako. A kam já teďkon poletím, ale jdu tam jako letiště ještě a jako vydržím to až k tomu letišti. Takže toto. Bylo by jako pěkný skoro, mít nějakou speciální mapu, prostě nechat ten simulátor realistický, to je jako je paráda, ale nechat mít jako nerealistický svět, ve kterém ty letiště budou prostě hodně hostě, aby tam prostě to bylo zábavný, jo. Taky bych třeba chtěl mít prostě Himaláje někde poblíž prostě nějaký vody a mít na nich hustě letiště, aby se třeba mohl jako, já nevím, odstartovat cestu a doplachtit dolů prostě pod ty hory. Takovýhle věci by se mi líbily. Tak, tamhle dotaz. Jo, paráda, jo. Takže nápad je mít jako mapu Brna letět ze Slatiny do Medlánek a zpět. Jo, to jde, takovýhle míst jako na světě pár je. Někde je prostě, opravdu se reálně lítají aerolinky, letery trvá asi 15 minut, protože jsou dva ostrovy a mezi nimi je prostě voda, jo. A je jednodušší to prostě proletět tím letadlem, protože to trvá 15 minut, než to je několik hodin lodí. Takže takovýhle jako míst jako pár je, ale ono bylo by hezký, těch letětí jako bylo hodně. Těch letiště hodně v Alpách, protože tam jsou Švýcaři a oni jsou blázni do nějaké obrany, nejsou v NATO, takže mají jako opravdu hodně letišť. A když se veme MiG 15, tak je to i jako příjemný, že ty lety jako nejsou ani moc dlouhý. Jo? Tak já mám ještě jako pár minut. Já to zkusím předvíst, takže uvidíte, jak vypadá flight gear. Uvidíte, jak neumím lítat, protože nemám tady svůj joystick. A jakože jo, nejsem zvyklý lítat veřejně. Takže je jako klidně možné, že to dopadne nějak jako špatně, ale na tom simulátoru se to dá prominout, jo. Takže ať to máte kompletní, no to bude velký hokej tohleto. Tak, takhle vypadá úžasná flight game.
Jestli jste čekal, že to má GUI, tak to GUI nemá, jo? Má to textový rozhraní. Takže vám to teda pustí simulátor v separátním okně a ptá se vás, jestli teda máte, jestli teda jako jste ready. Mohl bych, jo, zase prosím mikrofon. Ten simulátor chvilku postartuje. Ten notebook je strašný, jo. Asi bych měl investovat do maličko lepšího na tuhle hru, ale to... Tak, já to... No, říkám, jako ano, ale on, tohle je nejlepší notebook na světě, protože má dobrou klávesnici. A já vám, no, jako, dobře. Tak. Takže máte simulátor, a co je od ní pěkný od té hry, že vám pustila, jako, nakonfigurovala vám ho, jo, dala vás na nějaký rozumný letiště, máte před sebou runway, který odstartujete, protože prostě to už je v tom kódu, je nějaký rozumný počasí a tak podobně. Takže já mu řeknu, že teda můžeme letět. Tak. Připravil ke startu a teď uvidíte, jak je to nuda. Protože MiG 15 nějakou dobu startuje, jako jo. Takže já zrychlím čas, protože prostě on startuje dost dlouho. Doufám, že zrychlím čas. Nezrychlím čas, já tady mám mikrofon. Jo, na 4x v čase už je MiG 15 příjemná hračka. Tak. A mám připravený letadlo, jo. Teďkon. Nějakou dobu jsem nelítal, tak doufám, že to dopadne, tím tohle neznám. Aha. Jo, nemám plyn, ale plyn nepotřebuju, protože mám klávesnici. Jo, co jste teda viděli, ten fladír má krásnou, sorry. A... Staré se. Takže zkusíme to znova. Ten MiG 15 má krásnou simulaci jako i kokpitu, ale na tom prostě na to bych potřeboval větší monitor, jako aby tam bylo něco to. Takže zkusíme to znova. Aha, tak jo, tak prostě tak jste viděli, jak jsem havaroval. Ono by to nebylo jako o moc větší legrace, jo, prostě ten jako kukuje jak nikdo jiný lítá, jako není tak úžasný. Takže já asi dám čas na dotazy, prostě vidíte krásný simulátor. Dá se i zabít, ten MiG 15 vám o tom i řekne. A ta hra by vás odnavigovala k nějakému dalšímu letišti, abyste prostě věděli, kde máte přistávat. A v těch horách, tady teda ty hory nejsou moc vidět, ale v těch horách se jako lítá docela pěkně, jo. Tady teda zrovna, jako tohle jsou malé hory, ale ono jako, většina světa je jako úplná placka, jo. Tohle ještě je docela dobrý. Tak jo, nějaký dotazy? Tak asi děkuji za pozornost a zase někdy... Možná jenom rychlý dotaz, jak je na tom FlightGear v porovnání s komerčníma alternativama? Já vlastně nevím. Poslední, co jsem viděl, je FS9. Takhle, myslím, že lidi se shodují, že FS10 byl méně povedený než FS9. FlightGear je úžasný v tom, že z komerční alternativy udělat jako letající kolo bych asi neuměl, když to z toho FlightGearu to relativně šlo. Ten simulátor pro tu Cessnu by měl být i velmi realistický, pro ty ostatní letadla to bude jako horší. Jo? Jestli teda jako v alternativu bereme Flight Simulator 9, tak tam bych třeba říkal, že to je podobný. Ta FS9 měla jako víc prostě letadel, hezky udělaných letadel, FlightGear samozřejmě má víc těch jako ne tak hezky udělaných. A ta FS9 se mi líbila v tom, že tam měla nějaký ty mise, který prostě šlo, že to byla i hra. Pak samozřejmě teď Microsoft Flight, který má absolutně šílenou grafiku, na to bych asi neměl hardware. A pak samozřejmě některé komerční alternativy stojí 300 milionů, že jo. A jsou to pohybový simulátory. Ten pilot dneska nemusí lítat, může jít do kokpitu bez toho, aby měl reálnou hodinu letadle. Na tom velkým. Jako druhý pilot, ne jako kapitán, jo, ale prostě moje ty simulátory mají fakt dobrý. Takže když to chcem srovnávat proti tomu flight simulátoru, tak podle mě to reálná alternativa, prostě nemusíte se tam nějako, je to open source, nekazí se to.
proti těm simulátorům za jako 300 milionů to alternativa asi úplně není. No. Tak jo, takže já děkuji všem.